Věkový průměr na 10 km u mužů 35,2 roku, u žen 32,8 roku. A na desítce je 3228 mužů a 1143 žen. A už tady máme čelo závodu zpátky, což znamená, že se prodírali v podstatě proti té partě, která běží pařížskou ulicí teďka na tu svoji trasu. A znamená to současně, že už se to čelo hodně roztrhalo a budou se za chvíličku vracet se do té cílové brány a už to je hodně rozdělené. Teď tedy jdou do toho prostoru celé té ulice. Honza Kreisinger tady v té trojici.